Já jsem Vrtaba a já vás vítám u tohoto videa. Dneska to bude video z Survival, což je docela neklasický video. A bude to z toho, jak jsem v podstatě postavil tajný bunkr z obsidiánu. Přesně tady pod tím, kde teď chodím. Tak můžete vidět. Ještě nemůžete, ale budete. Tady mám přístup. Přístupní halu, kudy se tam dostávám. Tady mám truhlu skrytou. Co to vezmu? Tady projdeme dveřma prvníma a jdeme do podzemí. Je to hodně velké podzemí. Dokonce jsem tady koupal kousek a tady už můžete vidět tu obsidiánovou extrémní stavbu. Která je ano úplně ze všech stran z obsidiánu. Což je nejtvrdší blok survivalu, který můžete zničit. Jsem to udělal takhle. Ještě se podívám. Bedrock tu není, takže tady to je opravdu to nejtvrdší. A proč tady v posunech jsou písty s iron blokama? Protože je to zase nejtvrdší blok, který můžeme posunout pístama. A tak ještě vidíte, to je nekonečný zdroj vody, další. Takže mám ještě tady úryvky ze záznamu, jak jsem to tady stavil, který vám dám, ale nejdřív se do toho podíváme. Takže máme tu Nether portál. Tady mám sazeničky toho, další nekonečný zdroj. Vidíte, že je to i v podlaze. A pak tady jsou všechny ostatní věci jako hodně zajímavé. Teďka se podíváme do Netheru. Ono jde to i do Netheru. A jsme v Netheru. Tak a jdeme zase tam. Co jsem přišel? Takže tady ty písty to taky vysouvají. Tady proběhneme. A ano, ty písty se musel udělat na obsidiánu, protože ani tady není nějak narušený ten obsidián. Ale ten obsidián tady má jenom jednoblokovou vrstvu. V podstatě všude má jednoblokovou vrstvu, ale dá se přes něj tudy hitovat. Tady ještě postavím nějakou menší halu, která bude méně obrana, ale tady to bude bunkr poslední nouze. No. A já vám teďka pustím, jak to tady vypadalo. A bude to v timelapsu. Thank you.
Tak doufám, že lidi se vám tohle video líbilo, pokud jo, můžete dát like, odběr a ahoj!